Takže čau lidi, tady Filip 808 a co my dneska budeme dělat? Jak jste si všimli, tak jsme skončili úplně na stejném místě, takže se vrhneme do toho. Počkat, já starám jenom F5. Ne, ty já jsem blbej. Jsem zase zprostek, pardon. Takže, no to Ježiš, lagy mančí. Takže natěžíme si ještě trošičku dřeva. Protože jak se spawne na tom místě Tropicraft, tak tam se samozřejmě ubydlíme, protože je to strašně hezký. Tam. No, kolik mám barvy? Takže ještě si uděláme 4, tak. Takže tady bychom si mohli něco udělat. Uděláme si nejdřív prkínka, to je úplně jasný, že? Takže krafťák. Tak. Takže a teď asi, kolik mi to vyjde? 16, tyjo, to máme ještě. Dobře, to je ještě dobře, to je jedině dobře, tak. Uděláme si ten krompik. A natěžíme si trochu cobblestoneu. Já nevím, jestli to je Ježíš, to mě furt bouchá. Tak, tyjo. Ty torče bychom si mohli vzít, já chci. Jsou moje, a ne vesničanů. Teď jsou moje. Tak rozbijeme jim v okno. Já se když tak omlouvám, jestli někdo má tady právný lid. Tak mě já ještě nemám koukala, že když tam, tak nešte, že se vám nelíbí, že takhle bombarduju vesnice. Tak když tak mi to napište, já to třeba nebudu dělat, jo, nebo prostě je to na vás, jak to budete chtít vy udělat. Já jak dlouho teďka natáčím, jo, ještě chvilku, tak ne, ani hoďku ne, tak 30 minut, dejme tomu. Takže 24 to asi bude stačit. No tamhle máme, jak vidím, baženky, tyjo, to bude hustý, tamhle, tam. Tady jsme si dali krafťák, takže se uděláme celou výzbroj. Takže lopata, takhle sekera, krumpik, jo, a meč. Tak. Takže takhle, teď si to srovnáme tak, jak máme. Takhle, takže, ne, takhle, tyjo, to bude ještě se mnou. Tak. Necháme si to prostě všechno a potom uvidíme. Takže, jdeme si někam, no ani ne na dřevo, já někam tamhle dojdu a za chvilku už to asi ukončím. Tyjo. Tady ty ikonky, těch si nevšímejte, to jsou takový škodlivý broučci. Tamhle sněžný biom, tyjo, slepičky. Já bych chtěl ovečky. Tam už se mi nechce chodit, to jsem moc línej. No, tyjo. Už se mi stmívá. Já jenom bych vám chtěl ukázat takovou věcičku malinkou, ale já to asi dělat nebudu. Nebo vám to ukážu, jo? Na jeden den, když nemám postav, jsem moc línej, já vím. Pardon, já se za to omlouvám. Takhle si můžete přeházovat rychle. Takhle to, vidíte, jak se hejbají ty hvězdy takový. Takže to, takhle si přehazujete, prostě to, no. Ale už to nikdy dělat nebudu, slibuju, si radši udělám teda postel, jo, abych nepodváděl. Jestli to berete jak podvod, tak mi když tak pak napište. Cípni. Jo, a zase semínko, no. Tak já to budu nechávat. Pro vás udělám cokoliv. No, ne úplně cokoliv, ale něco samozřejmě, jo. Dejme tomu. Tak, ještě tady tu ovečku se zabijeme a až ji zabijeme, se s váma rozloučím. Cipky. Takže abych se
pro dnešek s váma už chtěl zase rozloučit. Doufám, že se vám tohle video zase líbilo. Tak blbá tráva. A nezapomeňte odebírat a lajkovat. Tyjo, ovce blbá. Nezapomeňte odebírat a lajkovat a já bych se s váma pro tento den chtěl rozloučit, takže se mějte a ahoj! Tyjo, the fuck.